Houby šitake pocházejí z východní Asie, kde se pěstují již více než 1000 let. V tradiční čínské a japonské medicíně byly tyto houby ceněny pro své léčivé vlastnosti a bohatou chuť. První zmínky o šitake pocházejí z období dynastie San, 960 až 1279 našeho letopočtu, kdy byly považovány za elixír života. V Japonsku je šitake symbolem dlouhověkosti a zdraví. Houby jsou často součástí tradičních novoročních pokrmů. Pěstování šitake je udržitelné, protože využívá odpadní produkty dřevařského průmyslu. Houby také přispívají k rozkladu organického materiálu v přírodě. Výtažky se používají v kosmetických výrobcích pro jejich hydratační a omlazující účinky na pleť. Šitake je středně velká houba s hnědým kloboukem, který může dosahovat průměru 5 až 10 cm. Klobouk je pokrytý jemnými šupinami. Spodní strana klobouku je pokryta bílými nebo světle hnědými lupeny. Má výraznou zemitou vůni a masitou texturu, což ji činí velmi oblíbenou v kulinářství. Tradičně se pěstuje na dřevěných kmenech, zejména na dubových a bukových. Moderní metody pěstování zahrnují použití umělých substrátů, jako jsou piliny smíchané s různými organickými materiály. Houby vyžadují stinné a vlhké prostředí s teplotou mezi 20 až 25 stupňů Celsia. Proces pěstování může trvat několik měsíců, během nichž jsou kmínky nebo substráty pravidelně zalévány a udržovány v optimálních podmínkách. Po sklizni mohou být houby použity čerstvé nebo sušené. Sušení nejen prodlužuje jejich trvanlivost, ale také zesiluje jejich chuť. Sušené houby se před použitím namáčí ve vodě, aby znovu získaly svou původní texturu. Čerstvé houby by měly být uchovávány v chladničce a spotřebovány během několika dní. Jsou ceněny pro svou bohatou chuť a všestrannost. Jsou často používány v asijské kuchyni, zejména v polévkách, omáčkách, stir-fry a sushi. Mohou být také grilovány, smaženy nebo přidávány do těstovinových a rýžových pokrmů. Jejich masitá textura je ideální pro vegetariánské a veganské recepty jako náhrada masa. Šitake houby jsou známé svými zdravotními přínosy. Obsahují vysoké množství polysacharidů, beta-glukanu a ergotioninu, které podporují imunitní systém a mají protirakovinné účinky. Kromě toho mají protizánětlivé a antioxidační vlastnosti. Tradiční čínská medicína využívá šitake pro podporu vitality, zlepšení oběhu a posílení zdraví srdce. Moderní výzkumy naznačují, že šitake může pomáhat snižovat hladinu cholesterolu a podporovat zdravý jater.